No hele, tohle jsem našel ve schránce. Jo, to důležité na tom je, že tady ten design, kdy vlastně, jo, takhle, protože A4, jo, to je nějaká pičovina od Svědků Jehovových, jo, to asi není až tak důležitý, prostě kokoti, jo, ale že A4, to je letáček, že křáky, jo. Takhle se tady dá, že takhle, tady tím skončí utrpení, jo. Takhle se to tady mrdne takhle. A teď se to, že ho poskládá, jo, tady to nějak přehlí. Já ještě to rozbalím teda, jo. Je to, že na téhle straně je to takhle kousek a na téhle straně je to takhle kousek a teď se to přehodí zhruba tak ve 2/3 se to překlopí. Semka se zastrčí tady ty křáky CZ, jo. Tady bude, že nezastihl jsem vás, ale máte problém se zahradou pičoviny křáky CZ. Fancy šmenci. Vytisknutý, jo. Vytisknutý tak, že to je prostě sken normálního textu. Normálně mi to zmátlo, jestli to napsaný rukou nebo vole ne. Fakt dobrý. No. Takže si to vohneš vole na ty 2/3. Vohneš z každé strany tady 2 čísla. A prostě to zaklopíš. A teďka jdeš. Toto tady schováš takhle. Toto tady schováš za to zaklopený. Jo. A to stejný uděláš nahoře. Takže. Člověk to dostane ve schránce. Teď neví, vole, jestli to někdo mu psal rukou nebo ne. Tady, vole, skončí někdy utrpení, vole, s křákama, skurvenejma. A teď to musíš vzít. Teď to musíš, vole, rozbalit. Zjistit na to, jak se to kurva rozbaluje. Protože to není hned. Jo, prostě už nad tím musíš se zamyslet. Teď to rozbalíš. Jo, je to taky, jo, už to prostě rozbaluješ. Teď to nejde. Rozbalíš to. Tady se, vole, dozvíš, že křáky CZ, pěkný obrázek, paní, vole, nešťastná, že křáky. QR kód. A jedeš. A hooked. Prostě, vole, mě to zaujalo. A i skurvený, vole, svědci Jehovovi mě zaujali. Tak jenom jakože Apple mu umí dobře dělat balení, vole, toto mi přijde dobré, vole, balení reklamy. A je vidět, že si s tím někdo vyhrál, že ta, vole, paní tady Alexandra, vole, Bohdanská nebo jak. Víš, už prostě jsem zvládl přečíst jméno, protože jsem si, vole, přečet a vidím, že ale Saša, vole, se docela snaží. Takže